Kdyby tahle chalupa uměla mluvit, vyprávěla by příběhy staré více než 200 let. Dnes ale čekají na někoho, kdo do nich napíše další kapitolu. Na samotě u Jánského rybníka, jen pár minut od Nových Hradů, stojí více než 200 let stará chalupa. Bez sousedů, obklopená přírodou a tichem. Celý areál nabízí pozemek o rozloze 2400 metrů a zastavěnou plochu 550 metrů. Je to místo, které nabízí mnohem víc než jen chalupu. Nabízí prostor pro nové nápady. Obytná část nabízí příjemné zázemí, ale skutečný potenciál se skrývá v celé nemovitosti. Čeká na někoho, kdo naváže na její příběh a dá jí novou kapitolu. Může sloužit jako rodinné bydlení, víkendová chalupa nebo místo, kam budete utíkat z města. Díky velikosti celého areálu se nabízí také rekonstrukce, stylový penzion, komorní svatby, firemní akce nebo jiné podnikání spojené s venkovem. Pane Komárek, jak to vypadá s tím počasím? Včije a včije. Ale to vůbec nevadí. Tady ráno neuslyšíte dopravu, ale zpěv ptáků. Večer vás bude doprovázet jen šum stromů a klid, který dnes hledáme čím dál tím častěji. Přitom Nové Hrady jsou vzdálené několik minut a rakouské hranice máte téměř na dosah. Ne každý hledá dům, někdo hledá místo s historií, soukromím a prostorem vytvořit něco výjimečného. Právě tady začíná další kapitola této chalupy. Teď už stačí zavolat a vše probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube. Děláme to jinak a má to úspěch.